jsem začínal s hokejem vlastně díky tatínkovi, protože on hrával hokej v Brodě, chytával tam krajský přebor, takže mě dával na hokej a já jsem začínal tak nějak v 5-6 letech bruslit pomalu a postupně jsem šel, v Brodě jsem hrál, v Hradišti a potom se postupně dostal do Zlína. I vlastně prošel jsem 3 základní školy a od 7. třídy jsem ve Zlíně a vlastně přes kategorie dorost, junioři. Byly tam nějaké vlastně úspěchy, vyhráli jsme 2x mistra republiky. Vlastně dorostu jsme vyhráli v juniorce ještě předtím nějak v 8. třídě. Takže celkově vlastně ještě 3x. 3x jsme byli mistři republiky, což bylo vlastně ve Zlíně obrovský úspěch, hlavně v té juniorce. Protože tam jsme vyhráli nějak snad po 20 letech. No, tak vlastně už od mládí, jak jsem hrál za Zlín a už to bylo náročné dojíždět, tak jsem byl zvyklý bydlet vlastně na intru, potom už po střední škole už vlastně jsem šel na byt, protože s tím dojížděním by to bylo hodně náročné a časově by to nešlo skloubit, takže vlastně jsem zvyklý si tady jakoby hospodařit sám a vyhovuje mě to. Když je potřeba, tak si něco klidněji uvařím. Spíš taková jednodušší věc, jenom nějaké maso si udělám z rýží nebo s něčím, jako nepouští se do nějakých specialit, to asi ne, ale mně stačí rychle zdravé jídlo. Tak často jezdíš domů? A jak to víš, no, podle toho programu teď je těch zápasů hodně, takže se to ani moc nedá, ale jako mám to půl hodinky domů, takže není problém to otočit, takže když třeba se dostanu jednou týdně, jednou za 2 týdny domů, tak pohodě. Takže máš auto? Jo, mám. A když přijedeš domů, maminka ti něco uvaří dobrého? Jako čeká na tebe nějak? No, to záleží taky na situaci, když máme třeba zápas další den, tak jako tak tomu přihlédne a jako taky uvaří něco prostě lehkého, stravitelného, takže jak říkám, no odmala se to kolem mě točí kolem toho hokeje, takže naši už jsou na to zvyklí, takže taky už se vůči tomu přizpůsobují. Vlastně oba rodiče, když bylo potřeba, tak mě zavezli na trénink, na zápas. Vlastně to bylo z jejich stránky, to bylo hodně jako náročné, ale zvládli jsme to, za což jsem rád. Mám vlastně ještě sestru, která je v Praze, tam bydlí už, ale když může, tak se dívá na hokej nebo přijede, takže taky mě podporuje, takže je to super. No, pro nás obránce jsou tady ty nové změny pravidel, to posunutí modrých čár a to nové pískání, zakázané uvolnění, to je hodně nepříjemné, protože to vlastně prospívá útočné hře, zvýhodňují to ty útočníky, takže je to pro nás jako takové horší, musím myslet na víc věcí a je to těžší, no, jakože se dostat z toho obrané třetiny, takže víc práce pro nás, pro obránce a jako je to náročnější určitě. Hraje se víc v pásmech, je tam víc soubojů. Když tam člověka vlastně dostanou do té třetiny, tak je horší se tam má dostat, takže za ten zápas se tam člověk fakt těch soubojů absolvuje víc, takže ta fyzická připravenost už je nezbytností. Jak se teda připravuješ nejvíc jako to nejefektivní? Tak hlavně na těch tréninkách, no, pilujeme fyzičku vlastně už z let a jsme hodně na tom pracovali a teď přes tréninky, ale jako to záleží na tom, jak se člověk cítí zápas od zápasu, někdy může být i přetrénovaný, takže z těch zápasů může být hodně, takže může být unavený, takže to je těžko, no, musí na to tak nějak podle pocitu trénovat pořád. Tak zranění k tomu patří, vlastně nejde odehrát sezónu nebo pár zápasů za sebou z nějakého menšího nebo většího zranění, takže to k tomu fakt patří. Já na to musím zaklepat, mám na to docela štěstí, že jsem neměl nějaké fakt jako zranění vážné, ale bylo tam nějaké natažené vazy v rameni, jsem měl kotník špatný, takže je to hlavně psychicky ubíjející, no, než fyzicky, že člověk nemůže vlastně trénovat, nemůže sportovat, na co je zvyklý a musí to překonat hlavně tou psychikou a pak už se udraví, takže je to zase dobrý. Jak těžké to je pro hráče, když
třeba mu vypadne ten jako stálý spoluhráč, třeba který je právě zraněný, jak těžké to zvyknout si na někoho nového? Já si myslím, že tady v tom hokeji to není zase takový problém si zvyknout na někoho nového. Je to kolektivní sport a jsme zvyklí vlastně hrát celý tým vlastně podobným systémem, takže když vypadne jeden článek z toho týmu, tak není zase takový problém ho nahradit, pokud se samozřejmě nejedná o nějakého top hráče, nebo když řeknu kapitána, tak by to mělo jít a musí ho nahradit ti ostatní třeba tou bojovností, takže jako je to samozřejmě nepříjemné, ale dá se to nějakým způsobem nahradit. Já tady mám vlastně televizi, tady mám, stačí mi nějaká knížka, takže když si zapnu televizi, tak většinou hledám nějaký sportovní pořad nebo takhle, nebo nějaký třeba seriál, prostě co tam běží, to mi stačí a když vezmu nějakou knížku, tak čtu nějaké třeba detektivky nebo i časopisy si kupuju se sportovní tématikou. Když je třeba v létě nějaký čas a je hezké počasí, tak chodíme s klukama z hokeje, třeba si hrát tenis nebo třeba i fotbal, jak cokoliv, prostě snažíme se to nějak vyplnit sportem, protože nás to baví a je to jako naše náplň toho času. Máme výhodu, že je nás tam hodně mladých, co jsme spolu procházeli tady těmi úspěchy v těch mládežnických kategoriích dorost juniorka, takže jsme tam vlastně skvělá parta, hodně si rozumíme, takže to je hodně naše plus a ti starší, co jsou tam, tak vlastně stvoříme skvělý mančaft všichni dohromady, takže to je úplně super. Myslím si, že v extralize lepších týmů soudržnějších asi moc nebude.